Točím. Ať ti tam nespadnu. Dobře, Adam. Dobře, Adam. Nejvíc co, Adame, pojď si to vyměnit. No ty pecky to ani tak nešlo, ale ten Pojďme první bříšek. Otázka s tím. Chtějí držet? To bylo chycený! Ale nebylo, Jirza. Dobře, pojď. Sorry. Můžu? Jasně. Au! To je čurák! Ty seš debil, to jsi nemohl míň? Co zaděláš? Cože? No. Já musím to ten kopec, že jsem ho Hi there! I am Vagina! And I'm Penises. And together we are music group Big Dogs. Now we have a new song called Medvědek z gumy. And we need more shower. Raz, dva, tři, čtyři. Jsme medvědci z gumy, my máme v sobě rumy. Reakce tlumí ten zlatavý mok. Vlasy nám vlají a dech se všem tají. Teď už nás začíná chytat amok. Méďové! Skáčou jako míšky gumové. Příbězích jež mají raveň. Gumici méďové. Gumici méďové. And remember, míň vody, víc rumu. Konec. hi there. The Vagina and Penis are back. Yes, you're right. The Big Dogs are back on the stage. We have a new song full of emotions, which is called Full of Emotions. 5, 10, 3. Já sedím tu na záchodu, užívám si velkolepou pohodu. Už je to tu, kabel leží, připadám si vykaděna, jsem svěží. Já cítím se jak v ráji,
páč kakám. Já kakám rád bobky z marmelád, z rolíku a knedlíku a čokolád. A je tam kuřecí, já jsem totiž nad věcí, Stolice pevná je a tancuje, nad němi si ornamenty maluje. Teď dám si telecí, jsem půl metříku nad věcí. And, yes, see you soon as possible. Big dogs, forever! Konec. No tak jedem. Počkej. Už má se potřebuji připravit, ne? To je profesionálové. Ano, vítám profesionály. Tak začněte. 3, 4. Hojde! Ještě jednou, prosím tě, já jsem to posadal. Ano, stříhnem to, kamera, klapka, po druhé. Dejte znovu. To je, no, No já to pak vystříhám. to byl takový divný.